jsou v současné době převyšují moje zkušenosti s úrovně občanské aktivistky, která byla zakladatelka Eka Bředlo se svým tatínkem, kvůli stavbě Tinka Kaufladu a Kompaku na Vrběku. Potom je to, jsou to moje zkušenosti z opozice na radnici. Je to od listopadu moje pár sdílených zkušeností v roli radní pro územní rozvoj a plánování. Takže se to mě pořád tak trošičku zůstává. Ta aktivistka, ten člověk, který je z hlediska odbornosti, a jsem ta aktivistka jakoby odborná, moje profese je urbanista. Dělala jsem 30 let na úkol rozvoje města, než hlavní architekt, a pro rozvoj města dneska i pro. Takže 30 let tam. Tak získávali vyskytli hrad spousta odborníků, takže ta spolupráce s občanskými združeními byla velmi podobná a v podstatě my jsme spadili velmi úzce spolupracovali v minulém volebním období, což zůstává i nadále a nedávno jsem si to, já jsem říká tak jako, že nebudu tak mluvit, tak jako přijde to trošičku, no. Ale to, že to je správný, že radnice a vedení radnice by mělo být v těsném kontaktu s občanskými družinami a spolupracovat a vnímat jejich podněty, považuji za velmi důležitý už z toho důvodu, že každý investorský záměr, který přichází, tak přichází vlastně do místa, kde žijeme my, občané Prahy 6 nebo Prahy 7 nebo 10 nebo prostě 100. A my nejlépe víme, co pro to území je dobrý. A v momentě, kdy ta komunikace s občanskými združeními bude, tak nastane jakoby důvěra a trošičku ustoupí takovýto aktivistický, který vlastně v nás v poslední dobou strašně moc bylo, protože jsme vždycky k tomu záměru přišli na poslední chvíli. A teď vlastně jsme museli napnout všechny síly a jít vlastně až do druhého extrému toho boje proti tomu záměru, což samozřejmě správný nebylo. Takže to, že vlastně občanské sdružení přijme, my přistoupíme zavčasu a budeme něco s nimi komunikovat, tak dostaneme na té úrovni, ne, že my občané to nechceme, ale my občané chceme. Já bych byla hrozně ráda, aby tohle se v rámci těch následujících let jakoby událo. Myslím si, že ty občanské sdružení, jejich naplnění lidma, kteří tam dneska jsou na to připraveni, jsou na to už odborní a fundovaní, že jsou schopni na nějaký úrovni prostě se bavit. Že ne, my tady nechceme tato stavbu, ale my tato stavbu respektujeme, víme, že tady má být, ale chceme, aby byla taková. Jo. A potom samozřejmě hnedka na začátku se nechá s tím investorem jednat. Neutopí se v tom jakoby spousta peněz za projekty, které potom nesmyslně museli být třeba i likvidovaný, nebo naopak se potom politicky prosazují a vlastně to občanské sdružení nic neuspěje, protože ten investor prostě už utopil tolik, že vlastně do toho nemá jako zájem vstoupit. Takže, no, co vám ještě taky pořeknu. Pane doktora, pověste mi, co tak bylo zajímavé. Co tam Bořislav? Bořislavka je veliký problém, který mi dělá obrovskou starost, jak už jsem říkala, to zastupitelstvo, na to přesně došlo do tohohle momentu. To je taky věc, která prostě byla, jak bych řekla, nějakýma politickýma tlakama v tom našem městě nastavená. Nejenom, že prostě probíhaly úpravy územního plánu, který mnohdy to území docela drasticky jako by ničili kapacitní zástavbou. Ale potom se vymyslel termín modifikace, který vlastně bez účasti městské části projekt následným způsobem změnil, a to je Bořislav. Tam se v roce 2007 schválila úprava územního plánu, která na základě projektu navýšila koeficient, ale vždycky se úpravy dělaly na konkrétní projekt a nikdy nebylo jakoby, nebo kolikrát se stalo, že ten projekt nenaplnil ten koeficient, který k tomu území byl daný, který byl tomu daný koeficient I, K,
On nebyl naplněný, ten byl tak, aby do toho území aspoň trošičku jakoby citlivě zapadl. Takže byly daný metr čtvereční podlažní plok. To znamená, v případě té Bořislavky ten koeficient, který je v rozmezí od 2,2 do 2,6, tak ta úprava umožňovala 2,3. To znamená, kolik podlažních plok, velikosti pozemků bylo umožněno. A potom přijde modifikace, věc, která se projednává pouze na ICRU, vůbec se nedá k jednání na městské části a ten projekt je zásadně jiný. A ještě v rámci toho fondu navýší se na těch 2,6, to znamená, tam vznikne obrovský nárost podlažních plok. A to je potom ten veliký problém, který najednou my všichni v tom území cítíme, že my třeba tu Bořislavku jsme ochotní určitě z 80% přijmout, protože ten projekt je v některých momentech lepší, ten partner je lepší schválněný. No, je tam spousta jakoby, momentů, které jsou pozitivní, tak najednou ty metrštěvičky z toho udělají tak obrovský prostě moloch, že už je to z těch 20% prostě neakceptovatelné. Ale bohužel dneska, já bych tohleto všechno vím, tak já nemám na čo, jako z odborného hlediska ten projekt zastavit. No, můžu říct výška, ale kde já mám oporu v té výšce? Když teoreticky evropská je vůbec dostatečně kapacitní, která tu výšku těch 7 pater prostě i unese. Tam má těch objektů od těch více víc, které jsou jakoby, vyšší. Hodně využití splním v tomhletou. V podstatě já tam nemám na čem. I ty UAPčka, výhledy, oni tam všechno nějakým způsobem otevřelo ty problémy na ten unikátní, ten unikátní výhled, na ten Pražský hrad. Takže já opravdu marně se nad tím lávám, na co já po odborné stránce to můžu udělat. Já nebo na té radici nejsem v té pozici, ty aktivistiky můžu říct, já už to prostě, že nechci, mi se to nelíbí, ale musím prostě pracovat se všema těma stanoviskama, které mám. Takže já mám hlavní stanovisko ICRU, hlavního města, pozemky, hlavního města, který oni využili pro tu výstavbu, které jsou regulárně schválené, jsou určené hlavním městem, k té úpravě jsem taky doporučený, jo. Takže já opravdu jsem tam hodně nepříjemný situaci teďka. Pane Škoda. Můžu ještě technickou, jako tam je zajímavé, že jsme mluvili o EA, v prvním dílu, tam je zajímavé to, že oni teďko to mají vyšší pomoci 40 proti tomu, co mají FEA. Jestli náhodou tam no. To není prostor pro nějaký vlak. Ve výšce říkáte, výšku. Ve výšce. Já prostě je pro mě obrovský problém, to jsme se už kolikrát na ICRU prostě bavili, že vlastně Institut plánování rozvoje se musel vyjadřovat k EIA a v podstatě jakou dostat dokumentaci. Takový obrovský fascikl, kde bylo pár malinkatých obrázků. Když ten investor není natolik slušný, že vám tu dokumentaci nepřinese k posouzení před tou EIA, tak v podstatě ta EIA je tak zjednodušený projekt, že k čemu se tam vlastně vyjadřujeme, co já vlastně z toho vidím. A potom je to první možnost, kdy se k tomu projektu vyjadřujete a to stanovisko kolikrát se vlastně dá jakoby kladný. A potom to je to, o čem tady předtím mluvili, takže jsem velmi ráda, že teď do té nové EIA vlastně ta dokumentace bude podrobnější, bude muset být podrobnější, aby i to stanovisko té EIA bylo kladný, bylo jakoby spravedlivé, bylo poctivé. No. To, že to tam je, já jsem tu dokumentaci k té EIA neviděla, protože jsem viděla takhle prostě obrovský fascikl, který byl ve strašně malinkém jakoby měřítku. To bylo absolutně nedostatečné pro to, aby člověk mohl ten objekt posoudit. Takže já tam z toho ten metr a půl, já to tam z toho nikde prostě pořádným způsobem nevyšlu, jestli tak opravdu je nebo ne. Ještě je tam jedna věc, pardon, že do toho skáču, ještě je tam jedna věc, že investor má všechny stanoviska na 7 pater a má jich tam 8. Tam je to jenom skrytý. Tam je jenom skrytý pater, jsou to skrytý dvě patra vlastně. To znamená, že na tom samozřejmě lze stavět, ale lze stavět i na těch metrů 40, co říkal Jirka, že tyhle ty dvě věci dohromady lze. Městská část by určitě měla požadovat po hlavním městě, aby hlavní město nedávalo k dispozici tu smlouvu, protože tu smlouvu o těch pozemcích, které jsou využity právě pro to zvýšení toho objemu, tak městská část by měla chtít, aby ty pozemky byly spíš svěřeny městské části, protože městská část lépe využije, než prostě, aby sloužily 99 let jenom tomuto projektu a nemohlo se s nimi nějak nakládat, tam se nám nedala. Ty jsou odepsané. Přesně
přesně tak, jako by městská část měla žádat. My jsme to, když byl u nás minulý týden pan radní Podnický, tak jsme tady ten věc jako otevřeli jako první, protože je to jako principiálně strašně podetovaní. Protože se to dělá strašně často, to Kaufland na to vypěkovali, chtějí zase další dostavbu, zase prostě úplně nehorabně nehrázt a bylo si vlastně obrovský kus městského pozemku hlavního města, že? Ale zatím jsem teda neviděla, že by to město povolil, tak pan Stupnický si byli se na té věci podívat, protože principiálně je to prostě špatně, jakým právem to město vlastně ty pozemky dává k dispozici, že? Asi by ty občanské iniciativy mohly... Oni mají ode všech to prostě schválit, oni to mají jak to v roce 2007, tak to mají bohužel i teď, oni to mají teď v tomto městem schválení. A i pro doporučení, což je hrozné. Že ty pozemky to můžou využít. Ale ano, je současná složitá situace na Praze 6 s parkováním a já si klidně můžu myslet, že ten pozemek budu v tom území potřebovat pro využití, pro výstavbu nějakých parkovacích, já nevím, pro nějaké parkovací stavby, protože myslím v podstatě tím, že ten, ta přesavka je na metru, tak tam je výbytek parkovacích míst, že ten koeficient, kterým se vlastně násobí počty parkovacích míst, tak tím když čím metru, tím ten vlastně jakoby je nižší, takže tam je vlastně proti původnímu projektu o 200 parkovacích míst. I když já musím tady pozovkách říct, bylo by to tam skutečně dobře, tam je to prostě v místě, tam už to místo je tak vlastně přeuštění tou dopravu, že když tam těm lidem řeklo, a ještě tady bude další 250 míst do parkovacích jako garáží, tak to lidem bylo úplně nešťastný už na tom, že? Takže je to otázka, jestli to na tohleto místo, jak se toto pravidlo. Ale jsou místa na metru, kde ty parkovací místa nebyly dobře, aby byla, aby ten investor měl tu povinnost, je tam třeba i pro tu městskou část budovat, že? Pro ty rezidenty, kteří jsou tam. Ale tady by se to klidně ten pozemek městský mohl na to využít. Bohužel je tím pádem jako odepsal. No, zase přivádět dopravu teda tou evropskou nebo další dopravu se není dobře, ale myslím si, že by dokázala městská část to využít jako daleko lépe a hlavně mohli bychom jako občanský iniciativy tlačit na to, aby to využít jako třeba zvláštní zelen. A ten investor se s tím bude nakládat na základě smlouvy, kterou bude mít prostě na 99 let. Myslím si, že... To bylo to, co jsem se s nima bavila, že oni tam ty, nebo oni se dohodli, že přišli jako jedné městské části, že vlastně za tenhle ten pozemek jakoby dají městské části v hodnotě 5 milionů, že ten pozemek budou nějakým způsobem rekrutovat. Já jsem říkala, že mi to, ta nabídka přijde naprosto prostě nehorázná, že jestliže něco konzumuju, tak to prostě dělám tak, jak ta městská část bude požadovat a v nějakých penězích se vůbec nebudu bavit, že těch 5 milionů prostě by mělo, když už teda ty pohledy 5 milionů, tak na něco úplně jiného nerekrutovat, rekrutovat si něčeho, co vlastně konzumuju, že by mělo být prostě automatická povinnost. Tady by bylo asi zajímavé právě říct pro ty ostatní zrušení z jiných městských částí, že prostě by měly ty iniciativy asi utočit na ty městské části, aby ta městská část vždycky se postavila za ty občany a ne, nepovolovali tomu magistrátu, aby na ně působil na ten magistrát, aby ten magistrát tyhle smlouvy na těch 90 nebo 50 let prostě účelový, zcela účelový, prostě nedělal. Tady by asi byla taková jednotná fronta pražská těch spolků docela zapotřebí. Teď ještě jakoby pro objasnění, proč tady s panem doktorem takhle jakoby spolu komunikujeme, jo? To spíš čeká, že tady budu mluvit, protože ta spolupráce je opravdu velmi úzká a když jsme se před volbami vlastně bavili na Praze 6 o tom, že vlastně městské části chybí zcela záměrně jakoby koncepční rozvoj. Jaká byla prostě koncepce v rozvoji té městské části. Tím, že vlastně nemáte koncepci nastavenou, tak v podstatě můžete kdykoliv rozhodovat jakkoliv. A pan doktor spolu teda s architektonickou společností jednou a jak jsme se tady konzultovali, že spolu se připravila mapa, která vlastně dává takový návod pro to, jak tu koncepci v rámci městské části řešit. Tahle mapa je mi podkladem pro tu práci na radnici, která máme to je ta pořesla. Kdy teda to považuji za velmi jakoby cenný materiál pro mě, protože při různých tedy rozhodování a vůbec tý, k čemu teda městské části došlo u nás k organizaci odboru, kde jsme teda vytvořili i koncepční pracoviště, který bude mít za úkol postupně celou městskou část teda koncepčně zpracovat.
veškerý ty jednotlivý území, které jsou sporní nebo které jsou často místem diskuzí o tom, jak by ty stavby tam měly vypadat, takže by jsme postupně teda určovali nějaké přísné regulace, které budou určovat stavební čáry, výšku zástavby, výšku určení čáry, hloubku zástavby, prostě šikmost nebo rovnost střech, podle toho, jak to historické místo je pozvat, tohle to jsou místo těch parterů, to je směrem obhledenský, tam ty velity jsou Je to svým způsobem to, je to veliká, jakoby, na jednu stranu veliká hmota, dělá to ještě i ta, ten tvar těch krystalů, který z toho dělá vlastně takovou jakoby velmi hmotnou architekturu. Když se vrátím úplně k tomu nejprvnějšímu projektu, který tam před lety dělal pan architekt Trávus, tak tam byly teda podobný. Tam jako deskový domy, ale to byly normální obyčejní domy, které měly prostě nějakou urbanistickou strukturu, takovou jakoby drobnější, že jo? To je strašně velký. Jak říkám, ten parter tam je celkem strašně zajímavý, je poměrně hodně otevřený. Oni teda v průběhu toho jednání se snažili některé ty hmoty zmenšovat, některé ty vnitřní části, ty krčky, které tam byly vydali, když nechali tam teda ten průh, ty průhledy a ty průhledy volky. Někdy jako pro ty, které nejsou z Prahy 6, řekněte, tak co je Evropská ulice, prosím? Tak Evropská ulice, jako promiňte. Tam na tom obrázku, co je Evropská ulice? Ne, co to, kde tam je na tom obrázku Evropská ulice? Jo, tak to je tady Kladenská Evropská, tak nějaký jiný obrázek, tak taky. Co s tím vejší? Kladenský, no ten s tím vejší. Tohle je Evropská ulice, která vede teda od letiště do města a novým metropolitním plánem by měla mít povyšení na tzv. Pražský diametr. A tudíž by to měla být ulice, která by měla být nějakým způsobem, jasným způsobem obestavěná. Metropolitní plán už teď předběžně stanovil jako uliční čáru v rámci celé ulice, takže to je takový první počin, který od metropolitního plánu máme, že už víme, jak by ty stavby měly na tu ulici být jakoby nastavovány. Což mě přijde docela dobrý a obeslávat zatím výška a výška, nebo tak tam jako vystavovaná není. No a ta prochází teda celou Prahu, až to se bude namítnout tady pražské rybníky. Z jedné strany máme dlouhou zástavku, z druhé strany to je to tam takový rozhraní, že když to budeme chtít uhrát na to, že vlastně na to navazuje ta nová zástavba, tak v podstatě se dostaneme někde do těch míst. Takže tohle to nám tady pořád zůstane jaká silnější dominanta. Takže až někde v těch místech vlastně můžeme jako argumentovat tou novou zástavbou, ale se je to taky diskuze. No takže já myslím, že jsou jako docela dobrý, je to tam plný vybavenosti, bude to sloužit, asi to nebude špatný. Jde o to, když zvedneme hlavu, co uvidíme. Vlastně to KKCG, takže mají v těch parterů vypovenost obchody služby. Ty první dva objekty by měly být administrativa KKCG. Oni jsou ještě vlastníci Sasky, takže v tomto prvním objektu by měly být nějaký ty prostory Sasky, plus by tam měl být nějaký ten sál, kde budou dělat ty... Co dělají Saska? To losování. Takže ty sály dva by byly dávaný jakoby ty veřejnosti k dispozici, že by tam mohlo být nějaký aktivní kino, nějaký přednášky nebo prostě... Tak nikdo nebude chodit. No. Dávají vlastně ty dvě patra k dispozici, ještě zbytek administrativa a ty další dva objekty, ty budou pronajaty. Takže kolik je tam procent administrativy? Není tam vyváženost 40-60, já nevím, tam je takové... Ale přesně na tom, protože to taky zaužívané, že tam... Oni teda tvrdí, že klidně tam těch obchodů udělají víc, ale že prostě je to místě, kde není až taková poptávka, že jsou připraveni to udělat, takže když budeme poptávat, udělají, ale nemají bohužel pro to jakoby nabídku, tak můžu tomu věřit, nemusím. Ale víte, nejhorší na tom je to, že v podstatě proto, abyste docílila snížení kapacity toho objektu, po
používáte něco, co ve své podstatě za vás až tak netrápí. Já když tam budu mít dostatek té vybavenosti, kterou ty lidi potřebují, a zbytek už potřeba nebude, tak ať tam ta administrativa je. A klidně mi nebude vadit, že tam je třeba 70 na 30. A je hrozný, že ten brák je tak veliký, že pro mě 40 na 60 je ten argument pro jeho zmenšení. To je to strašné. Ne, ale to je to, co je do toho nadchválí a priori tím, že nikdo něco nerozpočítá, možná to zbývá nic, než použít argument, který se nabízí jako jediný. To je špatně, ale jak má bavit chybu, která se stane někde, tak potom podle mě je správný trvat na to, protože potom, když dám jiné výjimku a je tam prostě dáný tohle pravidlo, tak výjimka pak už to nevím. Víte co, já, na to můžu, já se na to můžu jakoby špracovat, ale řeknu vám x případy, že udělali z ústavy před dokončením. Už se k tomu ani dostanete a tam, kde byla, tam, kde já si tu administrativu, tu vybavenost prosadím, aby to bylo 60 až 40, tak nebude prostě. Takhle stejně prostě nebude. No. Takže to je takový tlačení prostě, který, jo, můžu to udělat. Ale vůbec nezaručuju, že to tak nakonec bude. No to už je x případ, které na tom vypichu to bylo to samé. Že jo, přesně takhle se tam tlačilo. Nasumali do URK, nasumali hory, dali přesně na ty čísla, procenta, tam to bylo tak, tady se to teď nesmí. Já jsem si podívala na to úpravu. Tam to bylo tak dané, takovým způsobem. A dneska prostě je tam jeden trochu, a zbytek bude administrativa a další a další a další. A jsme procentu takhle na lopu. Kde je obchodní území, je to tam vloženě kapacitní obchod. A dneska tam nic administrativy nebo bude než obchodu. A já zase nemám prostě na čem budu dostat usnesení, půjdu do věcí, které jim řeknou, no ale starý usnesení, to nemá na důplatnost. Tady je vzadu. Fixace, tady fixace. Mám to, tady se to nesu, teď to v tom dělo se nespala. Kdyby to přijde, byly úplně zrůdný, zničený území, že? U vězdy, kousek od vězdy, úplně zničený to ofrán. Proč? A kolem volka. A budou tam mít svoji filiálu. Všechny parkovací místa, které tam je navržený pro návštěvu třeba dronky. Všechny zavretá místa, které tam asi 11 míst. A nemám na čem, já to nemám na čem zastavit, když jdem do toho louka. Nějaký mají proklamacema, kterýma se psali, že už se tam následně nebude, tak tohle proklamací teď půjdu a po tu proklamaci toho kafaru se to opírá. Je to dostatečně, pane doktore? A oni mají? Tak. Ale když si to nemáš, ale můžete, že to je možný, že to je možný, že to je možný, že to je možný, třeba jsem to počítala, když jsem zrovna hodila jakoby víc ještě půl toho obchodu, tak v podstatě, a když to je pouze doplňková funkce, tak je v podstatě magistrát napsal, že jsem se hodně zrovna. Já jsem říkala, paní, když jsme byli na tomto, tak jsem pustila, že jsem psala, že to hodně. A tady si konec pojímám ty jejich proklamace. Takže jsem takový nějaký smut, tady teď prostě budou dělat tyhle podkladem ty úpravy. To je roku 2011, no. Takže prošlo, už si nebudu dělat věc. Prostě už mi spadala do toho ranu. Ano. No, se jsou to hodně lidi, ty životní prostředí, vůk a ty školy lidi. Protože tady je velká okruha, oni tam další dovolenku přivádějí a staví nám velký objekt, který lidi proti tomu jsou. Čili větší doprava zhoršuje životní prostředí. A jak to tam řešit? No, ona je EIA, řešťovací řízení prošlo, že my teď budeme žádat nějakou EIA, no, to je jediné, co ještě můžeme. Jaké je tam, jestli prostě se to nedá zastavit na těch limitech životního prostředí, tenhle objekt? Já jsem z jižního města, mám řady případů, kdy bylo brzy, je porušují a tváří se, že je to normální. No, protože třeba ten hluk, oni si ji zvýšili a osvětlí používají ve prospěch svůj neprospěch jiný. Rozdíl je 4 decibely. 3 decibely znamená vzrůst dopravy o 100%. Když se zvýší, a teď ještě mají ten parametr, že když se zvýší doprava, ten hluk o 9,9 decibelů, tak je to, nemusí se uvažovat. No a to znamená zvýšení dopravy o skoro 30%, rozumíte. Pak jsou tam ty škodliviny, které na to by se dalo točit. Já nevím, já jsem to neviděl, protože jsem neviděl, že nějaký takový projekt je. Já myslím, že takhle je myšlet.
tam je problém v tom, že požadujeme tu velkou EUI z toho důvodu, protože my jsme teda účastníky řízení taky jako z našich důležitých. My jsme požadovali tu velkou EU po městské části, aby městská část jako větší subjekt, nebo tady má větší váhu, požadovala tu velkou EU z jednoho prostého důvodu. Malá EU posuzuje ten projekt jenom jako projekt, jako když stále zelený ovoce, a to je špatně. Tento projekt navazuje na další projekty, AFI Veleslaví, na, prostě na banku, na KES, na Kulaťák, na všechno, právě protože tam přivádí tu velkou dopravu. A z tohoto důvodu my žádáme a chceme tu velkou EU, aby ta velká EU to posoudila v kontextu s těmi dalšími stavbami, protože prostě to nemůže stát jako solitární barák, ani dostat solitární prostě projekt nemůže. Tak ta velká EU by samozřejmě tomu měl to, co říkáte, došla, ale malá EU to posuzuje, jak by dostala na zelené ovoce. Ale my samozřejmě tyhle ty věci budeme snášet, tyhle ty argumenty úplně stejný. Budeme se snažit dokonce využít toho, co už říká územní plán, že teda ty baráky, ty jednotlivé baráky nesplňují tu podmínku, že by měly odpovídat okolní zástavby, protože na jedné straně máte spalku a na druhé straně jsou staré dědice a všechno je to jenom rezidenční bydlení. Takže oni se vůbec urbanisticky nepřiklání ani na spalce, ani ke starým dědicím a naopak se přiklání k urbanismu červenému vrchu a to je špatně, protože Liberická ulice, která je tady, až se tam dostaneme, tak Liberická ulice je hranicí mezi dědicemi a mezi červeným vrchem, respektive tedy Veleslaví nebo Kovicemi. To je ta ulice, jak to pak tomu ukáže, tak to je hranice. A myslím si, že by možná bylo zajímavé připomenout jednu věc pro vás pro všechny. My jsme v souvislosti s připravovanými změnami, které připravoval ještě pan primátor Hudeček, tak jsme na hlavním městě objevili takovou zvláštní tabulku, kde Hudeček na poslední chvíli chtěl těm investorům víc vstříct. A některé projekty, a teď vám to vysvětlím na tom projektu té Bořislavky, chtěli u některých projektů velkých investorů chtěli změnit hranice lokality a dokonce ty lokality jinak nazvat. Jenom pro vaši představu, ta tabulka třeba pro Prahu 6 má 52 projektních pokusů. Tady u toho případu to bylo tak, že až tam bude ten větší tady, celý ten projekt chtěli udělat jako výmovu ze starých Dejvic, z lokality staré Dejvice a přiřadit to k červenému vrchu, aby se ty baráky mohly řídit urbanismem červeného vrchu. A chtěli tento kousek, tu nudli, chtěli nazvat červený vrch. Kdo znáte třeba Hanspalovu a Kostelskou vrchu? Jenom proto, aby tam mohli postavit ty baráky takhle, aby ty baráky urbanisticky odpovídaly červenému vrchu a ne teda starým Dejvicím a Hanspalovci. A pro vaši představu, a bylo by dobré, abyste se po těch tabulkách ještě viděli, protože já mám strach, že ty se zase ještě někde objeví. Druhý příklad, možná někdo znáte, kostel svatého Matěje na Hanspalovce, respektive v Šárce, protože v této chvíli ten kostel svatého Matěje je součástí Šárky, přírodního parku Šárka Rosole, a oni chtěli ten kostel svatého Matěje ze Hřbitovem, chtěli přesunout z přírodního parku do Hanspalovky, aby ten kostel neměl ochranné pásmo přírodního parku, ale jenom ochranné pásmo hřbitov. Tím by se dostali vlastně do toho, že okolo hřbitova by klidně mohli postavit barák. Jo, tak to jsme tyhle ty věci, v 52 případě jsme to objevili na Praze 6 a tuto tabulku jsme na JUS doplnili o naše podněty, o naše pohledy a předali jsme to prostě vedení městské části, aby už tuto tabulku vedení městské části, která byla připravena ještě před volbami, těsně před volbami, v listopadu 2014, tak aby nové vedení městské části se touto tabulkou, kterou v našem případě pomáhal vytvářet pan architekt Hránek, bývalý vedoucí odboru územního rozvoje, tak aby se tím vedením vůbec nezabývalo. A ve vašich případech, v jiných městských částech, to bude to samé.
To znamená, my jsme se teda dostali jenom k té šestkové části, ale věřím tomu, že by se dokázali, že by se to dokázali na tom magistrátu uběžit. To byla velmi nebezpečná věc, jo, která by se bývala povedla Hudečkovi udělat těsně před volbami. A naště se podařilo. Ten názor, že jo, Romana Koutskýho je prostě to zhoršťování, že? Zhoršťování, kde může, tak zhoršťovat chce a někde ty taky přesuny těch lokalit, přesunování se to zhoršťování, to tak dobré umožňuje, že? Když člověk jde, tak místo ahoj mi řekne, je to nízký. Což je jako humorný, ale není to dobře, je to prostě nějaký takový názor, který tam jako vyvádí a bohužel si nemyslím, že tam právě. Kdyby ještě tam je poslední dotaz, pan se hlásí pouze. Já se ještě viděl, že si simule na všechno. Takže to
to se teda počítá se takovým způsobem i tohle toho. Já to neumím. Jo, ale to je docela, to by stalo to, co já to neumím. Dobrý. Ale já vám doplním, že ten projekt neznám, jestli je nějaký jako koše, a kolik je tam hlubý podlažená a hlubý podlažený mluví, jestli tak odhadem, já chci srovnat nový obhad, já jsem v Praze 11, tak chci srovnat. Hejte, já vám to řeknu takhle, je to jako když 54 m 8 třicítky, tak asi tak je. Ten pozemek má nějaký, to si úplně zoufalý. Nelze, ten pozemek je tak strašně maličký, že ta kapacita toho prvově, která tam si je uměrná, je obrovská. Že my máme, že na Popatově tam myslím, že je to 6 hektarů a máme tam podlažnost jedný verzi 100 000 až 160 000 druhý podlažný plov. Ale víte, co z toho území, oni to třeba nějakým způsobem snesou, protože mají tam třeba prostor, ale tohleto území to prostě nesnese. To území prostě v takový zástavě, že to tady prostě má. Tam je problém s dopravou, to je úplně to samé, protože to taky jsou ale je jeden záměr, ale tam je další záměr. Prvníme 40 000 let už to nečilo. Myslím, že jo, a ten pozorek bude mít nějaký... No mě jenom malinko, jako bych měla sonář, že bylo na věci detail. Tak do toho skočte, tam se nás ještě bavíme a tak dále. Proto tady přišlo, bude to zajímavý, jo? Bude to zajímavý, ale proto bych dělali ještě ale to vždyť, když jsme si vás sami dáte. Já bych se možná za to úplně obecně. Když je nějaký problém, stavby, která obecně skvělá, ale určitě na kampaně, její praktická aplikace nicméně vedla v neznacářském průvodě. Tam nastalo výrazné zrušení životního prostředí. To je asi jedno, tím věcí držovat, to, co obecně je. Jsme někdy úplně nepochopili, do jaké míry ta městská část je schopná do toho opravdu kvalifikované zasahovat. Když je nějaká EA, je to na magistrátních vesměs pozemcích. A my třeba dodnes vlastně, že když jsme tomu dali stanovisko, tak my teď vlastně nevíme, do jaký míry to stanovisko je třeba závazný, do jaký míry jsem schopný to nějak třeba obsahovat a říct, ale se to tady s tím postavíme, nebo jak to funguje? Hejte, jak to funguje? My jako samospráva jsme pouhými účastníky řízení. To znamená, když jsme ještě přímými sousedy, to je v podstatě méně než soused. Opravdu jenom obyčejný účastníky řízení. Takže my napíšeme, já si myslím, že můžeme napsat kvalifikovaný stanovisko. Já jsem teďko dala příkaz, že ty dopisy, které od nás budou, že budou úplně, že budou mít, že budou být spadý úplně jak střeva, úplně všim, se získá územního plánu, umá péče, vizurek, prostě, když bude konfliktní projekt, tak tam do toho prostě zatrhne úplně všechno. A my skutečně z té kanceláře, tam odkáze na posto fundovaný dopis, který použije veškerý střelný prach, který prostě má. Ale jsme jenom účastníky řízení. Když se bavím, ještě jedna taková věc důležitá, kterou docela často mě jakoby vytáčí a myslím, že u stavebního odboru jsem docela jakoby narazila na takové jakoby zaváhání, bylo ten, že oni velmi často se ohánějí stanovisky dotčených orgánů státní správy, co to památá, že jo, životní prostředí, dokoliv cokoliv. Tam prosím vás taky se dajte velký pozor na to. Říkala jsem našemu historické realita obcí a tak dále, že to jsou všechno věci, které ten územní plán jasně určuje nějakou regulaci. A jestliže oni vám řeknou, že mají ale právě stanovisko dotčeného orgánu státní správy, tudíž, že to respektují, tak vím, že jsem Malotina řekla, pro mě je to ale vyjádření jednoho strejce. A jestliže ono to nemá podložení změnou územního plánu, tak je to jenom vyjádření dotčeného orgánu státní správy. To může být jenom jeho názor. Ale jestliže ono chce prosadit do územního řízení, tak to musí být potvrzené změnou územního plánu. Znamená, že historický věřit v obce řekne, že tam, kde mají vejdy a podkroví, on půjde pustí 4 patra, což se nám stalo v Liboci po Rybničnu. Tak pro toho pro ten stavební úřad to nesmí být závazný, protože tam to převyšuje nadřazená dokumentace, ten územní plán. Ten jasně říká, že to je historický věřit do obce dvě a podkroví. Takže tady prostě si dávejte na ty věci pozor a tam myslím, že se nechá docela jako dobře zatačit a ty stanoviska dotčených orgánů jakoby v tomhle tom zpochybnit. Ale třeba když řekli, že nebude křižovat s Evropskou, tak jste schopni teda, jak se to drží? Když nebude křižovat s Evropskou? Když jste kvůli, oni říkají, že by nám chtěli jít novou křižovatku, no. Ale skvěli nám jinec. Jste schopný, kdyby šlo opravdu teda do... No, protože tam asi potřeba nebyla, že byla to nějaká úniková varianta, na ty dětině myslíte. Ano. Kvůli na tu tramvaj.
Tam to asi opravdu potřeba nebylo. Tam to byla prostě jakási nabídka pro rychlejší vypakování aut z toho území. Ale jak je vidět, tak to nevyvezí, že ty auta budou prostě jinak. Je to prostě přeložit jinak. Ale to zase dnes už jako zase není otázka územního plánu, že? To už je zase otázka dopravy a organizace té dopravy v území. Ano. Já jsem se vás chtěl zeptat, moje jméno je Pavel Vinácem z Krče, váš osobní názor na dva problémy, které souvisí s pražskými a stavebními předpisama. No. První věc je, že předpisy vlastně v podstatě regulují ochranu tzv. Místních a lokálních parků. Jejich ochrana jako zelenění už nikde zakotvená, než to řeší platný územní plán. A druhá věc, která mě překvapila, když jsme si dělali na limity hluku, tak jsme zjistili, že na Prahu 6 byly rozšířeny plošně, z limity hluku na 70 decibelů, takže na celou městskou část, tak na to poukáte. No, tak tohle to jakože dobře není, ale na druhou stranu... Ono to neplatí, ty předpisy, které se chodí, prostě to dostávají, ale bylo to tam, tak jako to poukáte. Víte co, já trošičku, tak jako v tomhle tom jsem asi... Já si říkám, bydlím ve městě, tak některé věci prostě jako žeberu. My na té Bílý hoře to máme tak, že máme tady Brnovskou zadák, já jsem měli hned Brnovskou radiál, kdy jsem proti ní neprotestovala. A radná malý tady letadlo. Takže já to prostě beru, že žiju ve městě. Takže já v tom asi nejsem tak úplně ten člověk, že si já tyhle těch hovorů, já se příliš nepouštím, že bych mohla někoho naštvat a nevnucuju nikomu svůj názor. Jako jo. A těch jednání jakoby nevstupuju, když jako nemusím, protože já si jdu vykrovat na chalupu, kde mám teda těch pachy, protože žiju teda ve městě, že tam přijde nějaký den. A ty věci jsou přistavení, já když stojím třeba doma na balkóně, tak neslyším ani tak tu tramvaj na té Bělohorské, která je pár metrů, ale slyším protislav v Motole, tam opravdu slyším každý auto. Takže ona ta dálka někdy je tak obrovská, tyhle ty věci jsou tak jakoby zkreslený, jo, že nevím, a pak jako jsem trošku hluchá, takže zase taky je to ještě trošku. Jestli s tím jako první souhlasíte, aby to bylo vlastně plošně na celou Prahu 6, nebo jestli by se to mělo držet těch té staré hlukové zátěže. Já si myslím, že by se to spíš mělo držet ty staré, že ten hlub až výtečně bude na ústaní. Já si myslím, že by se to mělo držet ty staré. Že to není jako za každou cenu. My teďka řešíme místo emisní lokality s panem Radim Dolíkem, že by v podstatě ty místo emisní lokality, které teďka se vytváří, že by se udělali i v okrajových částech, hlavně v těch rezidenčních částech, takže to je zkušeno, protože tady máme ty západní lidi, tak jako, že by to všechno šlo vlastně do centra a rozlezlo by se to nejenom lidi, by celé prostě podbavy, tak teď řešíme, že budeme dávat návrh společné koalice občanských združení, budeme dávat návrh na vytvoření místních zón i tady na Praze 6, který by zahrnovali teda rezidenční čtvrti a čistě obytné čtvrti. Takže to je teďko mám to, že to řešíme tím, že všechny občanské sdružení by se k tomu přihlásili a že to teda chceme řešit pan Radimovi. Víte co, ono to má ještě jednu takovou konsekvenci, proč to toto je. Ono je to proto, že ty pražské stavební předpisy mají těžký odpor proti hlukové jízdě. Do města v podstatě by proti hlukové jízdě neměly patřit. To znamená, aby oni se mohli z toho města, z toho veřejného parku dostat pryč, tak pochopitelně to musí nést trošičku jiný nároky na ten dluh. A teď já třeba jsem zastáncem toho, že protihluková zeď do města skutečně nepatří.